Nazdárek všichni, je to zkouška první video, vítám vás u Bety Call of Duty Vanguard. Jdeme na to mrknout, já jsem ještě teda Betu nehrál. Zkoušel jsem jenom chvilinku na PlayStationu a tam mě teda moc nebavilo a nešlo hlavně, protože střílečky a ovladač, s tím jsem se ještě tak moc nezžil. Ale uvidíme, jaký to bude na komplu. A na komplu je to můj first try, takže já jsem ještě tuto hru vůbec nehrál, teď jsem ji poprvé zapl, všechny updaty se načetly, všechno se to provoznilo, takže teďka bude takový ostrý start a zkusíme, nevím, zaujal mě celkem tady ten mod, ta patrola, tak zkusíme patrolu, když tak potom search and destroy a třeba bychom si pak, až to trošinku už budu mít v ruce, tak zkusili i nějaký ten champion heal. Uvidíme, zkusíme teďka tady tohleto. Já jsem se díval, že loadouty nemůžu ještě, ty jsou až od 4. levelu. A ve storu, co máme, jo, a teď si můžeme koupit hru. Buď 60, nebo 100 Eček, podle toho, jestli chcete Ultimate edici. Nebo normální. Ale nějaký děcka tady melou do toho. 30 člověk. Takže to co nejdřív vypnu. Kým ještě 30? Pomáhám, to je 100 člověk přešlo. O, paráda, super. Voice chat, nechci mít za play core tady přitom, když budeme natáčet video. Jo, hra už se nám loaduje a já jsem na to fakt zvědavej. A to je po grafické stránce si myslím, jako, že to bude vypadat pěkně, od toho neočekávám žádný propadák, ale spíš se bojím toho, že jsem teďka strašně dlouhou dobu nehrál žádnou střílečku, žádný FPS, takže no nevím, myslím si, že budu hodně, hodně umírat. A jako graficky je to pecka, já si ještě na chvilku zapnu tady sledování. Aha, nezapnu. Ono je to potlačený nejspíš, protože já na F10 mám. Dobrý, tyjo, já jsem někoho trefil, to není možný. Jo, super, takže 3 lidi jsem tady zabil, to není zas tak špatný. Pink mám nejnižší tady ze všech, to je taky fajn, dobrý, dobrý. Ale teda, i přesto, že jsem tam dal nějaký ty killy, tak máme brutální prohry. Tady totiž nejde úplně tak o to, tady nejde tak úplně o to být první v killech, ale musíme zabírat to území a to se nám teďka moc nedaří, jak se tak dívám. Ale jako z toho střílení mě tady připadá úplně mega v pohodě. Takže já si myslím, že by to mohlo být fajn.
Dobrý, to se pove... Ne, já jsem zrovna přelíjel, kámo. Ale jako musím říct, že to střílení je tady fajn. Střílení je tady hodně v klidu. Ou, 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 on šel zezadu, no tak to nic. To nevadí. A jo, on mě šel ještě dozadu. On mě šel dozad, ten týpek. Ale... Nechápu, proč ten za náma ho nechal. Contact to the patrol zone. Take the zone. We're losing. A chvilka soustředění. Oh, já neměl už náboje. Paráda. Ty killy tady jenom valí. A jo. To je vždycky, oni mě vezmou zeznat, no. Jo, tady jich bylo jak svatých. Co to je, krucinál? Už jsem byl moc vyzrazený. Ale jako dobrý, 23 kilů tady mám. Za takovou chvilku. To se hraje samo ta hra, jako... A dobrý, to... Jo, paráda. On si tam zalezl s ostřelovačkou. No nevadí. Ale jako... Řekl bych, že paráda tohleto. Nekvapilo mě to. Když jsem hrál Champions Hill na PS5, tak teda... To bylo slabý. Ale tady mě to celkem bavilo. A hlavně to nebylo ani tak, že bych jenom furt dostával, ale že člověk má šanci. To je super, dáme teda ještě jednu hru a to bude tady pro to úvodní video stačit. Tak v dalším videu dáme třeba ten Search and Destroy a potom bychom mohli dát samostatným ten Champions Hill. Nebo Champions Hill přidám třeba k nějakému jinému modu, uvidíme. Protože z toho mám trošku obavy. Že to je takový víc jak duely. Ale jinak musím říct, že graficky to vypadá superově. Doufám, že i v tom videu to bude vidět, protože mám hodně vysoký bitrate. A hratelně, jakoby gameplay je taky parádní, perfektní. Takže mně se to zatím líbí. Já k tomu mám zatím spíš kladný pocity. A asi si vezmu, nebo můžeme zkusit jinou zbraň, ale tu když tak můžu změnit, že jo, to je samozřejmé. Zkusíme tady toho volka.
Uvidíme, na to jsou zvědavý. Předtím jsem zkoušel STG 44, neboli to komando. A teďka mám Volka, tak jsou zvědavý. Jsou hodně zvědavý. Jo, on byl tam vepředu hned, šmejt ve okně. To se dá čekat, no. Ty vole, ale nechoďte dozadu, když to je tak teplý, tohleto. To je strašně teplý, když vás někdo vezme ze zadu. A zase prostě, borec tam kempí vzadu. A nebo já nevím, jestli kempí, nebo jestli jde, ale mě vždycky vezmou ze zadu, takže na to jsou alergické už tady na ty killy. To je tak debilní. Control zone is ours. Need defense at the control zone. They have the patrol zone. Control zone secured. New intel ready for report. Need defense at the patrol zone. Hostile recon in the air. Spies in the sky. Dobrý, dostal eliminaci. Ne, ne! Jak to, když ten náš tam stál? A on ho nebyl schopný zabít. Co to bylo? Tohle to bylo teda dost divný. Co to je za týpka? Nějaký podělaný odprostřelec, ne? Musíme jinou zbraň. Já bych zkusil MP40. Jo, on to oběhal. Dobrý, já jsem byl moc dlouho ve skoupu. Jo, zase ze zadu. Prostě buzeranti, ne? Já nevím, mě to dneska bere každý ze zadu. Jestli jsem pro ně tak atraktivní, nebo co, já nechápu. Jo, tak toho jsem vůbec neviděl. To jsem byl asi úplně slepej.
Co to bylo? Viděli jste to? Vypek, jak kdyby mu to svaplo okamžitě, když jsem do něj střílel ještě. To bylo teda hodně divný. Že se mu to najednou hejbalo tak rychle. A jasný, v plným běhu borec od střelovačkou. Tak tohle, tyhle ty killy jsou celkem divný. Kámo, teď to ani nemohl vidět skoro. Tohle to je hodně divný. To teda trošičku zavání tady ty killy. Aha. Dobrý, dobrý. Takže já tam do něho sypu půl zásobníku a nic. Boje si to tak strašně kope, když máte nějaký hity v sobě. Nevím, úplně jsem to nepobral teda, ale... Občas teda ty killy, co dostanu, tak jsou takový hodně zavádějící. Bych já řekl aspoň. Jo, jasný, ve okně. A já ho nevidím, já ho prostě nemůžu trefit. Borec kempí ve okně. Vyloženě tam ta sračka kempí. Ale když do něho začnu střílet, tak nic. Prostě mě to okamžitě dá kill, jakože jsem já zdechnul a hotovo. Ty srabe jeden. To je ten sráč prostě, on tam kempí ten shit. A ne ho dostat ven odsud. No, teď byla moje chyba, že jsem se obrátil tak blbě. Vždycky střelím po jednom a vylete druhej. To je jak šváby tohleto. Ale musím říct, že gameplayově jako je to pohoda. No, tak řekl bych, že to měl být kill možná už, protože dostal až 3-4 rány. Ale OK, prej zabil jenom on mě. Tak dobrá, no. Moc bych neřekl, ale OK, teďka taky zase borec do borca jsem nasypal a nic. Do borca jsem nasypal a stejně mu to nic neudělalo, takže nevím. Upřímně nevím. To jsem si ani nevšiml. Střílel jsem do něj. Měl jsem úplně tím přesným směrem scope. Teda zaměřeno, ne scope. Scope na tom není, jenom tady ten red dot nebo co to je, ale...
Měl jsem na něm mířidla a nic. Zase zezadu. Jasný, jako, jak jinak. Horci nic prostě, a kdyby ho mě okamžitě věděli. Ale jo, tak tohle to se dalo čekat, tohle to se dalo předpokládat, jenomže... Nevím no, prostě... Ty kritiky jsou hodně zvláštní. Ale neříkám jako, že by tady byli cheatři, to ne. Jenom prostě blbá souhra náhod a oni třeba předpokládají přímo ten můj pohyb. Jinak ti naši ani moc nechodili do toho, do té zóny. To byl ten kámen úrazu, proč jsme prohráli. A já už nechci hrát další, to nám bude pro tohleto videjko stačit. Já vám děkuju za sledování. Určitě si dáme ještě nějakých pár videí z tohohle toho. Toto nebude poslední, to se nebojte. A do příště se budu těšit. Pokud se vám líbilo, budu moc rád za vaše lajky a odběry, pokud mě nějaký hodíte a čau příště.